od roku 2008 se věnujeme sportu, který se jmenuje Ultimate Frisbee, což je vlastně týmový sport s létajícím diskem, kde 7 na 7 lidí se snaží útočit pomocí přihrávek do koncové zóny soupeře. A od roku 2008 se vlastně pravidelně účastníme českých turnajů i zahraničních. Frisbee hraju v podstatě už 4 roky a dostal jsem se k němu přes svého bratra, který byl zakládajícím členem týmu. Proč právě frisbee, proč jsem u něj zůstal? Důvod je v tom, říká se to pochopitelně, každý to řekne o svém sportu, ale frisbee je sport, který klade velký důraz na fair play, což dokazuje i fakt, že se v něm nepohybuje rozhodčí. Hráči si vlastně hru řeší sami, všechny konflikty. Baví mě to, je to velmi dynamická hra a pochopitelně je tu skvělý kolektiv. Nevím jak tebe, ale mě kamarádi přemluvili a tak se mi to zalíbilo, až jsem u toho zůstala a pokračuju i v Německu, kde teď studuju. Já jsem začala, mě k tomu přemluvila ségra moje, která už hrála asi 2-3 roky a říkala mi, že je málo holek, tak ať to jdu zkusit. Já jsem to zkusila, zalíbilo se mi to. Ty jsme si nevymysleli lepšího odpověď. Sport je perspektivní na vzestupu a díky menší konkurenci i v republice má člověk šanci se dostat i na velmi vysoké turnaje. Sám osobně jsem byl na juniorském mistrovství v italském Leku. V roce 2014 jsme ve spolupráci s pražským týmem dosáhli druhého místa v České republice v kategorii Open a letos 2015 jsme českými mistři v kategorii Open a máme i vlastně zastoupení v české reprezentaci. A to je v kategorii ženy i Open a máme spoustu juniorů, kteří se účastní i světových mistrovství světa. Ještě bychom se rádi pochlubili, i když zrovna my jsme nic nevyhráli letos, ale holky. To neříkej. No tak, aby jsme se nechlubili cizím peřím. Tak holky z figurek se spojily s týmem 3SB a vyhrály druhý místo, jsou vícemistryně republiky. No jako určitě, co se mi líbí, teď když to můžu srovnat s dalším týmem v Berlíně, tak že kluci hodně berou ohled na holky, podporujou je a jsou hodně zapojený do hry. A to si myslím, že je hezký, že můžeme hrát takhle spolu. Je to super tým, super atmosféra, dobrý lidi a člověk si určitě u toho pročistí hlavu. Kolem Ultimate Frisbee se točí výborní lidi. Je to vlastně taková komunita lidí, který se stávají postupně takovou mojí druhou rodinou. A pamatuj, z míče se nenajíš.